Takže čisté, moje jméno je CZ2, jsem tam od dnešního videa. Teďka si můžete říct jakože, jak je to nějaké normální video, tady s pršením, ale proč je ta cílovka, která tam normálně není? A proč je tu jenom dvou patrák, který může jít jenom stovkou? Tak se pojďme podívat. Ano, tak to je tři vagóny dvou patráků. A za to tam, co je, něco jednopatrového, co by to mohlo být? A ano, je to sysel. Takže dneska se hezky projedeme se Sislem. Hezky ze Skalkovic do Rosic. Díky se, jak tam můžu jít do kabiny mezi těch přestestujících. A takhle nahodíme tak. A aby to nějak nezdržovala, už bych jel. Jedeme teda osobáček. A pokud je to tady chtěl. Jedeme teda. A zkusím se nějaké hezky screenshot, aby se řekl kouška náhledovku. Mikrofon mi teda bohužel nedošel, tak snad někdy během příštího týdne. Jsem teda tady s fanouškem, to se nebo fanouška. No. Ale ten Sisel jinak se potom vykladí, když si koupí teď na 162. Takže to je vlak, který nejvíce si doporučuji, protože jde 3 k 1. Za 160 k tomu ten ještě vlak 163 a když máte dvoupatrové vagóny, což má asi každý, tak dostanete rovnou Sisla, takže se to mega vypadá lehký. Je to už takhle hezké, strašně se to líbí. Další zastávky normální. Se mi líbí, jak ukazuje další zastávku. Internet ukazuje konečnou, což by jako bylo jednou stranu lepší, na druhou stranu. To bylo takové zmatené. Jinak, slyšel jsem, že na hitře už rolety fungujou. Což bylo, protože je prostě mega dobrý, takže rád bylo se střídat nějaké videjko s hitrou, ale momentálně už mám bohužel naplánováno spoustu dalších videí, takže jakože hezké soupravy fakt nějaké mě napadly, tak nevím, ještě úplně. Je, já tady stanice, sakra, ne. A tak nejmenší fail, to jste neviděli. No, nikdy nechcete zajít, nikdy. A jim nechcete vlakem nebo autem, jo? No, tak takový failík menší, ale tak nevadí. To je fakt takový, že hezký, jako. Že to je fajn, krátký vláček, ale to je no. Takže teďka jedu do Holic. To se vyplatí vidět, protože si prostě tu mapu vůbec nepamatuju. Pamatuju si už Skalkovice, Rosice a Strachovice a Kačkov Gorna. A to je všechno fakt, co si asi pamatuju. Tak mi to možná ještě něco říká, ale vždycky si musím ujistit, že nejsem jistý. No, hlavně ty menší stanice vůbec netuším. Hlubov ještě mi něco říká, že jim to řekne, ale abych to řekl z paměti, to moc ne. Tak, takhle ta roleta je nejlepší. Mě jenom docela děsí, jestli to má být, že 80 robuxů, tak jako to není úplně nejlepší, protože já, nebo jako, asi to neměl vědět, ale nějaká videa v budoucnosti se měl vědět předtočená ve 4 až 5 dní budou mimo Evropskou unii, takže
úplně nevím, jak to udělám, protože že jo. A hlavně, já bych potřeboval vidět, kde je limit pro to kupování, protože přece jenom 80 roku, co to bylo je několik den, tak jako kámo vyvář, tak a to je to hezky vydělají. To je takhle úžasná hra, co zaslouží. A neříkej mi, že to neubrzdí, tohle už musím ubrzdit. Nejdu rychlý, já jenom jsem. Tak co se děje, když to nevím. Se mnou je, kámo, dneska. Tohle nemůžu udělat rád, tohle jste ostuda úplná. Jak se mi to povedlo, sakra. Tak, teď už žádný škodu, že tohle musím vyřešit, alespoň. No, jo, už jedu pomalinku 40, nice. Nice. Není tady ještě nějaký tlačítko, které neskoušel, šel jsem. Aha, jasně, to máš nějak mám spoucí, ne? No, to je asi jedno. No, to je taková failovací jízda úplně. Budu největší failer celého trainingu normálně, ale tak aspoň něco můžu být. Je dobré být nejlepší v něčem špatném, než nebýt nejlepší v ničem. To je docela jako zajímavé myšlení asi, ale to je jedno. To vůbec nevadí. Tak, už se potkáváme s fanouškem, jehož se na to stihnu. Grupku dám samozřejmě do popisku, abyste se k němu mohli připojit, koupit si tam nějaký merch, ať si můžete koupit ten nějaký ten, který omlem vynechal. A děkuji mu za to, že mě pozval. Prvej, prvej. To je hluk teda. To je hluk. To je hrůza úplná. Tak se na to něco konečně ubrzdím. To je třeba mega fail tohle něco. Ale to jsem zemka na vesmí 430, což samozřejmě nemám quest, jako vždycky, ale to nevadí. Prostě si ještě dneska budu muset ho dělat. Ale to sám ho přežiju. No. Má to už takový krásný dlouhý vláček a koukně se na mě. To je úplně malý. Ale to nevadí samozřejmě. To vůbec nevadí. Možná bych ještě poslední oblízku teda dneska, dokud stíháme. Tak, díky. Tady je i první třída, což je docela cool, jako. Neříkejte, že ne. Ale nemůžu ani do vnitřech, jo. Takže, samozřejmě to je jako klasický dvoupatrák, s kterým jezdím docela často. Taky by se u něj tak mohl rád proskočit. Ale koukali jste na to. Nic mi to nesebralo, takže krásné, 3000 jsem dostal a... Ne, nepřijedu to vlak, musím jít tady, to je jedno. Tohle bude samozřejmě konec toho videa, dejte like, odběr a uvidíme se příště, čau.